11. září 2001. Teroristé, kteří si říkají boží bojovníci, útočí proti křižákům ze západu. Dvě náboženství, která se dožadují míru a přesto celé dějiny vedou válku. Éry konfliktů i spolupráce. Národy a mocnosti, které bojují ve jménu Boha, ale usilují o nadvládu na zemi. Prima uvádí Svatá válka. Osmanská říše je islámskou velmocí. Staletí je noční můrou Evropanů. Má silnou armádu, která jde od vítězství k vítězství. Muslimští bojovníci pokračují v postupu na západ. V roce 1683 zní křesťanským světem výkřik hrůzy. Turci jsou před branami Vídně. Je v sázce budoucnost Evropy? Turci před branami Vídně. Vídeň, hlavní město Svaté říše římské, národa německého, sídlo habsburských císařů. V létě roku 1683 je město v ohrožení. Vídeňané už týdny odolávají turecké obléhací armádě. Velitelem obránců je hrabě von Starnberg. Ví, že musí udržet pozice za každou cenu. Když Vídeň padne, má muslimská invaze volnou cestu do křesťanské Evropy. Nepřetržité odstřelování si vybírá svou daň. Městské hradby začínají povolovat, stejně jako morálka obránců. Excelence, máme velmi vysoké ztráty. Vídeňané mají těžké ztráty a pomoc je v nedohlednu. Hrabě je nabádá, aby posílili své odhodlání. Vídeň je naprosto odříznuta od vnějšího světa. Kdyby nebylo jejího silného opevnění, už by dávno padla. Velitelem turecké armády je ambiciózní velkovezír Kara Mustafa Paša. Chce vstoupit do dějin dobitím Vídně. Pobočníku, podejte hlášení. Vojáci Kary Mustafy si jsou jistí vítězstvím. Jaká je situace našich jednotek u hradeb? Turecké dělostřelectvo narušuje vídeňskou obranu. Brzy budou hradby zničeny. Nebude to už dlouho trvat a nezbude tam kámen na kameni. Kara Mustafa má k dispozici účinné dělostřelectvo a 200 000 vojáků. Důvěřujte v požehnaný prapor proroka. Turci vkládají svou důvěru v prapory proroka Mohameda. Alláh je dovede k vítězství. Pochválen budiš Alláh všemohoucí. Vídeň musí být dobyta před koncem léta, jinak počasí přinutí Turky k ústupu. Samotným děli, pevnost nevěřících nedobudeme. Městské hradby prozatím drží. K dobytí zlatého jablka, jak Turci nazývají Vídeň, je zapotřebí víc než děla. Aby dobyl město, nařizuje Kara Mustafa použít podzemní miny. Ano, můj pašo. Osmanští minéři kopou tunely směřující k základům vídeňských hradeb. Mají v úmyslu zničit městskou obranu sudy s prachem. Masivní exploze vytvářejí první průlom v hradbách. Dejte znamení k útoku. Je čas zaútočit. Ale obránci na poslední chvíli dokážou průlom ubránit. Halte! Pokud se Osmanům podaří dobít průlom v hradbě, město padne. Bojuje se o každou píť. Bez jakýchkoliv ohledů.
Janičáři, elitní turečtí vojáci, jsou velice obávaní. Byli naverbováni jako děti. Narodili se do křesťanských rodin na Balkáně a byli přinuceni konvertovat k islámu. Nyní jsou nejloajálnějšími jednotkami tureckých sultánů. Ale ani oni nedokážou obranu prorazit. Téměř 8 týdnů odolávali Vídeňané všem útokům. Ale dochází jim munice a potraviny. Utrpěli ohromné ztráty a jsou vyčerpaní. Situace uvnitř městských hradeb byla zoufalá. Ulice byly posety mrtvolami, nebylo co jíst. To byla samozřejmě pro Habsburky a celou armádu velmi složitá situace. Pokud nepřijde na pomoc křesťanská aliance, je Vídeň ztracena. Štármberg vkládá své naděje do císaře, aliance a do Boha. Jejich křesťanští bratři je určitě neopustí. V roce 1683 se před Vídní střetly dvě velmoci. Habsburská dynastie císařů Svaté říše Římské a Osmané, jejichž území se rozepíná přes tři kontinenty. Ale kdo jsou tito muslimští válečníci, kteří nahánějí Evropanům strach? Osmané jsou příslušníky turkického kmene, který se ve 13. století přesunul ze střední Asie do Anatolie. Právě tady položili tito kočovní jezdci základy svého budoucího impéria, a to extrémním násilím. Během své dlouhé pouti na západ přijali předci Osmanů islámskou víru. Ale byl zakladatel říše Osman opravdu mudžáhid, tedy bojovník za víru, jak se později tvrdilo? Často byl jako motiv expanze používán termín džihád, ale při povzbuzování k boji hrálo roli něco velmi odlišného. Expanze Osmanské říše jako takové nebylo dosaženo svatou válkou, ale byla podněcována čistě materiálními zájmy. Přesto bude islám vládnout na všech územích, která Osmané dokáží dobít. Krok za krokem rozšiřují oblast své nadvlády a postupují do Evropy. Od poloviny 14. století se dostala pod osmanský vliv řada území na křesťanském Balkáně. Pouze jedno město zůstalo mimo dosah. Konstantinopol, metropole na Bosporu. Pro muslimy je to zaslíbené město. Mohamed sám předpověděl. Konstantinopol bude dobyta. Požehnán buď velitel, kterému se to podaří, a požehnána budiš jeho vojska. Více než 1000 let sídlili císaři Byzantské říše na Bosporu. Město bylo centrem ortodoxního křesťanství od pozdní antiky. Vládce Konstantinopole se považoval za císaře z boží vůle a za ochránce jediné pravé víry. Konstantinopol byla proslulá svými svatými relikviemi, nádhernými uměleckými díly a velkolepou honosností. Říkalo se, že Duch svatý se projevoval leskem zlata. Městu jeho bohatství záviděli daleko za jeho hranicemi. Nad Konstantinopolí se tyčil chrám nejsvětější moudrosti, neboli Hagia Sophia, postavený v 6. století. Před chrámem svatého Petra v Římě to byl největší kostel celého křesťanstva, jeden z divů světa. Jeden nadšený návštěvník napsal. Kdykoliv někdo vstoupí do tohoto chrámu, okamžitě pochopí, že toto velkolepé dílo nebylo vytvořeno lidskýma rukama, ale mocí samého Boha. Mnoho věcí v Konstantinopoli bylo velkolepých, včetně jejího silného opevnění. V
polovině 15. století chránilo poslední baštu křesťanství ve sféře osmanského vlivu. V roce 1453 se objevuje nová hrozba. Mladý sultán Mehmed II. Se rozhodl dobýt Konstantinopol. Toužil po zlatém jablku, symbolu moci byzantských císařů. Tentýž sen mělo i mnoho sultánů před ním. Jeho předchůdci už vyvinuli velké úsilí, aby Konstantinopol dobili. On měl ale nyní díky modernímu dělostřelectvu možnost prolomit hradby. Mehmed nasadil největší děla na světě. Byla odlita zbrojířem z Maďarska, křesťanem. Nyní byla ve službách největší muslimské mocnosti tehdejší doby použita přitažení, které si kladlo za cíl dosáhnout vítězství pro jedinou pravou víru. Mehmed prohlašuje útok na město za svatou válku. Mým nejvyšším cílem je rozdrtit nevěřící. 12. dubna 1453 zahájila turecká děla palbu. Zděšený obránce napsal: srovnávají hradby se zemí. Osmani měli po desetiletí nejlepší dělostřelectvo a arzenál na světě. Osmanské dělostřelectvo hrálo mnohem větší roli než džihád. O 6 týdnů později byla bitva vyhraná. Od té doby Osmané ovládali osud města i jeho křesťanských obyvatel. Sultán Mehmed obsazuje město křesťanských císařů. Jeho sen se splnil. Zapsal se do historie jako Mehmed dobyvatel. Islámští bojovníci! Mehmed dovolil město vydrancovat jako odměnu pro islámské bojovníky. Splnili svou povinnost ve svaté válce, jak požaduje Korán. Muslimská tradice vždy vyžadovala zapojení věřících do džihádu neboli usilování na boží cestě. Pojem odkazuje jak na náboženské úsilí, tak na ozbrojenou obranu víry. Až do posledních dnů, až do konce světa, budou vždycky existovat bojovníci džihádu. Ti, kdo bojují za Aláha, ať už přežijí nebo padnou v bitvě, budou odměněni v ráji. Osmané ospravedlňovali svou expanzi myšlenkou džihádu. Islámské právo dovoluje vítězným vojákům dobité město vydrancovat, pokud se odmítlo vzdát. Ať žije sultán Mehmed. Prvním cílem vojáků byly konstantinopolské kostely s jejich nezměrným bohatstvím. Tehdejší křesťanské armády se nechovaly jinak. Jestliže se obléhané město bránilo, jeho obyvatelé riskovali odplatu. Těsně před pádem města hledalo mnoho lidí úkryt v chrámu Hagia Sofia. Doufali, že ve svatostánku budou v bezpečí. Prosí Boha o ochranu před nepřítelem. To, co se stalo potom, zaznamenalo několik křesťanských kronikářů. Nic tak strašného se ještě nikdy nestalo. Nic tak strašného se už nikdy nestane. Pád Konstantinopole zanechal hlubokou stopu v kolektivní paměti křesťanské civilizace. Každý, kdo se jim dostal do cesty, byl zabit mečem, muži i ženy, bez ohledu na to, zda byli staří či mladí. Poté, co v bitvě utrpěli těžké ztráty, se Osmané pomstili. Po 3 dny bylo město vydáno na milost trancujícím jednotkám.
Nakonec sultán Mehmed vydal rozkaz, aby bylo drancování zastaveno. Nechtěl, aby byla Konstantinopol zničena nebo vylidněna. Měla se stát novým hlavním městem Osmanské říše. V Osmanské říši měli mít řečtí a arménští křesťané právoplatné místo po boku muslimů. Podle legendy nařídil Mehmed svým vojákům, aby mezi mrtvými našli padlého císaře. Legenda praví, že byl identifikován podle zlatých orlů, kteří zdobili jeho boty. Nechte je pohřbít se všemi poctami. Mehmed prokázal statečným obráncům úctu. Mrtví křesťané byli řádně pohřbeni. V Mehmedově říši budou mít všichni poddaní právo žít bok po boku, bez ohledu na svou víru. I když islám bude dominovat. Aby ukázal, že nyní jde o osmansko-islámské město, přeměnil Mehmed II. Hlavní symbol křesťanského světa, chrám Hagia Sophia, na mešitu. Už přes 500 let zdobí kupoli chrámu Hagia Sophia zlatý půlměsíc. Je to symbol zlomového momentu v historii. Po mnoho let to byla nejdůležitější mešita Osmanské říše. Tam, kde se kdysi křesťané obraceli při modlitbě k východu, ukazoval nyní výklenek muslimským věřícím polohu Mekky. Od roku 1934 je Hagia Sophia muzeum. Ale stále zůstává hlavní dominantou Istanbulu, dřívější Konstantinopole. Mehmed utrhl zlaté jablko. Dobytí města Turky znamenalo začátek nové éry. Nepochybně to byl bod zlomu, který z Osmanů učinil vládce islámského světa, a to na celá staletí, což mělo nedozírné následky. Po roce 1453 pokračují Osmané v expanzi a podnikají nájezdy do Evropy. Zmocnili se většiny Balkánu a také Maďarska. Nakonec největší islámská velmoc překročila hranice Svaté říše římské národa německého. Ta byla silným protivníkem, i když byla rozpolcená vnitřním konfliktem. Na začátku 16. století byla Svatá říše římská otřesena náboženským konfliktem. Ve městě Wormsu se schylovalo k rozhodující konfrontaci. Jedna říše, jedna víra, jeden vládce. Taková byla vize císaře Karla V. Vize zpochybněná učením Martina Lutera. Tento rebelský mnich získával podporu díky své kritice římskokatolické církve a vůdců, kteří se na ní spoléhali. Lutherovi bylo nařízeno, aby svá tvrzení odvolal právě ve Wormsu. Luther byl obviněn z kacířství, zpochybňoval úsudek papežů a autoritu církve a tím podkopával jednotu křesťanství. Ale Luther měl několik mocných stoupenců. Řekne císaři, že odmítá odvolat své učení, pokud nebude přesvědčen pomocí písma svatého a patřičné argumentace. Bůh mi pomáhej. Amen. Luther se odvážil postavit císaři i církvi. Reformace se stala nezadržitelnou. Zvláště pak proto, že Karel V. byl zaměstnán obranou hranic Svaté říše římské proti Osmanům. Jeho síly byly vázány na jihovýchodě.
Kupředu! Jedním z největších problémů Karla V. bylo turecké nebezpečí ze strany Osmanské říše. Od roku 1520 docházelo k neustálým vojenským střetnutím. Je to tedy opodstatněný fakt. Bez Turků by nebylo reformace. V roce 1529 se Osmané poprvé odvážili zaútočit na metropoli Habsburků. Dobytí Vídně, jednoho z nejdůležitějších hlavních měst křesťanské Evropy, by bývalo mělo obrovský symbolický význam. V mnoha městech svaté říše denně vyzváněly kostelní zvony, aby varovali lidi před tureckým nebezpečím. Na celém božím světě konala se pravidelná kázání proti Turkům, takzvaným antikristům. Turci nešetří lidi žádného věku a nemilosrdně vraždí chlapce i starce. Sultán Sulejman Nádherný byl líčen jako úhlavní nepřítel křesťanské víry. Jeho vojska na podzim roku 1529 zaútočila na Vídeň. Zdálo se, že je jen otázkou času, než město padne do osmanských rukou. Vídeňané se modlili za zázrak. A zdálo se, že jejich modlitby byly vyslyšeny. Na začátku října začalo sněžit. Brzký příchod zimy město zachránil. Sulejman byl donucen obléhání odvolat. Když čtete osmanské kroniky o obléhání Vídně v roce 1529, vypadá to, že dobili velkého vítězství. Ve skutečnosti Sulejman po třech týdnech ustoupil. Ale strach křesťanů z Turků zůstával. Katolíci i protestanti byli ve svém pranýřování tureckého nebezpečí jednotní. Jejich traktáty proti Osmanům byly široce distribuovány díky nově vynalezenému knihtisku. Skutečné i údajné zločiny byly v těchto tureckých tiscích přikrašlovány. Popisy krutostí se prodávaly jako na běžícím pásu. Dokonce i Martin Luther vystupoval proti údajným antikristům. Popisoval Turky jako nepřátele všech křesťanů. Byli to služebníci ďábla, kteří se snažili vyvrátit Kristovo království. Luther povzbuzoval německé obyvatelstvo, aby se bez slitování postavilo proti Turkům. Ten strach byl částečně oprávněný, protože Osmané se tlačili na západ. Lidé viděli Turky jako bič boží, jako spravedlivý trest za jejich hříchy. Ale i přes své zapřísáhlé nepřátelství Habsburkové a Osmané stále udržovali diplomatické vztahy. V roce 1554 cestoval císařský velvyslanec Ogier de Busbeck ke dvoru Sulejmana Nádherného kvůli mírovým rozhovorům. Drželi jsme se proti Turkům po mnoho let. Císař mi vysvětlil, jak se s nimi můžeme usmířit. Diplomat vstoupil do světa, který byl mnohem okázalejší než kdekoliv v Evropě. Hluboce na něj zapůsobila Sulejmanova mešita, postavená sultánem tak, aby překonala dokonce i chrám Hagia Sofia. Ale centrem osmanské moci byl palác Topkapi. Sultánův velkolepý a legendární dvůr byl obdivován a byl předmětem závisti v celé Evropě. Podle mnohých tehdejších pozorovatelů bylo období mezi léty 1450 a 1600, možná dokonce i 1650, zlatým věkem Osmanské říše. Habsburskému velvyslanci bylo dovoleno navštěvovat sultána jen příležitostně. Na cestě k audienci v Sulejmanově paláci zahlédl Busbeck jen letmo tajemný a pečlivě chráněný dvůr. Měl jsem možnost spatřit harém, domov sultána a jeho rodiny. Osmanské ženy jsou známé svou zdrženlivostí. Ale přesto jsou drženy z dohledu cizích mužů.
zejména manželky sultána. Byly bedlivě střeženy eunuchy. Vládci chtěli zajistit, aby se rodili pouze legitimní dědici. V západním světě představa harému dovolovala popuštění úzdy fantazii. Stal se synonymem nevázané smyslnosti a všeho, co bylo v křesťanské Evropě zakázané. Ve skutečnosti byl harém spíše velmi prostý, ale dokázal být také nemilosrdný. Mezi množstvím sultánových synů panovala silná rivalita. Pouze jeden z nich dosedne na trůn. Osmané měli tragickou tradici bratrovražd. Celé generace vůdců byly vyvražděny. Mohla být bratrovražda v souladu s islámem? Co se týče islámského pohledu na věc, nemohla být bratrovražda ospravedlněna právně ani morálně. Vražda je zakázána. Pouze v jediném případě by se dala udělat výjimka, a to když jde o vraždu tyrana, když zabití slouží obecnému prospěchu. Ale bratrovražda je v zásadě akt vraždy a nelze ji ospravedlnit. Velvyslanec Buzbek využil svůj čas při čekání v Istanbulu ke studiu cizích zvyků. Kněží vyvolávají Aláha z vrcholků zvláště k tomu postavených věží. Oškliví si tělesnou nečistotu více než duchovní. Proto pravidelně navštěvují místní lázně a hamam. Konstantinopolské trhy prodávaly exotické zboží z celého světa. Za Buzbekova života byla otevřena první městská kavárna. Zanedlouho se staly nedílnou součástí města. Ale proti novému trendu se také ozývaly protesty. Náboženská kritika zněla tak, že konzumenti kávy požívají látku, kterou prorok ještě neznal, a proto představovala nepřípustnou novotu. Buzbek také informoval o kulturních a technických úspěších. Osmané pokračovali v tradici arabské vědy, například v medicíně a astronomii. Ale přijali také nové znalosti z Evropy, včetně poznatku, že země je kulatá a nikoliv plochá. Pozornosti se dostalo také objevení dvou nových kontinentů, Španěli a Portugalci. Náboženské menšiny zde nebyly perzekuovány. V Osmanské říši hledali útočiště Židé z celé Evropy. Synagoga v Istanbulu byla připomínkou jejich útěku po moři. Kazatelna připomíná příď lodi. Dalo by se říct, že Osmani byli ve svých stycích s nemuslimy docela tolerantní, přinejmenším v té době. Nebyla to tolerance v dnešním smyslu rovnoprávné účasti na veřejném životě, ale ve smyslu právní ochrany, což v Evropě v 15. až 17. století zdaleka nebylo vždy zaručené. Po obtížných jednáních, trvajících několik let, mohl Buzbek konečně podepsat s Osmany příměří. Můj pane, mocný císař křesťanstva... Buzbek předal císařovi pozdravy a vyjádřil jeho touhu po míru. Nechť mezi našimi říšemi trvale vládne mír. Ale sultán očekává, že za mír bude dostávat tribut. Všemocný sultán očekává roční tribut. Zaplatíme na znamení dobré vůle. Buzbek ustoupil na znamení dobré vůle a pro všeobecné blaho. Habsburský císař bude platit roční tribut ve výši 10 000 zlatých. Následovalo také varování pro císaře. Neprovokujte sultána, spícího lva, protože by to mělo za následek nemilosrdnou válku. Sultán Sulejman, jehož území se táhlo přes 3 kontinenty, neměl v úmyslu brát velvyslance nevěřících vážně. Po zdlouhavých jednáních Buzbek uzavřel dohodu o příměří mezi Habsburky a Osmany. Jeho mise byla splněna.
Pane, všechno je připraveno k vašemu návratu domů. Ale Buzbekovo hodnocení je zdrženlivé, zapíše si. Nakonec jedna strana zvítězí a druhá zahyne. S Bohem navždy. Pro Buzbeka to bylo poslední s Bohem. Po 8 letech v Osmanské říši se velvyslanec vrátil domů. Turecká hrozba byla prozatím odvrácena. Ale jsou to rozdílné směry křesťanství, které budou brzy zase znesvářené. V katolické Vídni vznikají plány na skoncování s reformací. Císař Ferdinand II. Zamýšlí vrátit čas a porazit protestanty ve své říši. Jako horlivý katolík chtěl obnovit jednotu církve. Ale uvnitř roztříštěné svaté říše římské národa německého se protestanti stali silou, se kterou bylo třeba počítat. Rok 1618 znamenal začátek poslední a nejhorší náboženské války mezi křesťanskými mocnostmi. Po celých 30 let byla střední Evropa bojištěm. Válka se vedla kvůli víře, moci a ovládnutí kontinentu. Občas byly vytvářeny aliance bez ohledu na náboženské rozdíly. Třicetiletá válka měla pro Evropu hrozivé následky. Byly zničeny a vylidněny celé oblasti. Násilí, nemoci a hladomor vyústily ve smrt více než jedné třetiny obyvatelstva německy mluvících zemí. Nakonec nebyli žádní vítězové, jen mnoho obětí. Ve jménu víry byla rozpoutána katastrofální válka. Na jejím konci byla shoda, že náboženství by se už nikdy nemělo stát příčinou války mezi Evropany. Vestfálský mír z roku 1648 ukončil náboženské války v křesťanském světě. Cenou za mír bylo trvalé rozdělení církve a územní rozdrobení svaté říše římské. Ale o pouhou jednu generaci později osmanští Turci opět mobilizovali proti oslabené svaté říši římské. Vídeň byla díky své strategické pozici branou do Evropy. Kdyby město padlo do rukou Osmanů, Evropa by byla nechráněná až k řece Rýn. Útočníci se rozhodli zaútočit na městské hradby ve snaze prorazit vídeňskou obranou linii. Jak křesťanští, tak muslimští vojáci jsou přesvědčení, že Bůh je na jejich straně. To je jejich motivace při vstupu do bitvy. Už to začalo! Štármberg je nucen použít na obranu městských hradeb všechny své síly. Dělejte! Na svá místa! Kara Mustafa si je jistý vítězstvím. Vídeň je zralá k dobytí. Je si jistý, že zlaté jablko Vídeň během jednoho dne padne. Zlaté jablko je naše. Zítra si ho utrhneme. Vídeňské opevnění bylo po obléhání v roce 1529 opraveno a zesíleno. Hradby jsou silnější a jsou stupňovité a tvarované tak, aby vydržely ostřelování útočníky. Vídeň je chráněna důmyslným systémem hradeb, příkopů a bašt. Hvězdicovité hradby, vystavěné v souladu s přísnými geometrickými pravidly, nemají žádná slepá místa. Bránící vojáci mohou snadno střílet na přibližující se útočníky. Existuje jen jeden způsob, jak obrané opevnění překonat. Osmané začali kopat tunely vedoucí pod hradby. V
Hodlají v podzemních komorách uložit sudy se střelným prachem a pak je odpálit. Vídeňané jsou si nebezpečí vědomi. Zřídí ve sklepích poblíž hradeb odposlouchávací stanoviště, aby zjistili, kde se tunely kopou. Obránci zoufale pracují a kopou vlastní tunely, aby objevili nepřátelské komory se střelným prachem. Je to závod s časem. A právě včas zabrání Vídeňané Osmanům v odpálení obrovské miny. Město odvrací katastrofu. Bylo to ovlásek. Nebezpečí ještě není zažehnáno. Bez pomoci křesťanské aliance bude Vídeň ztracena. Štármberg posílá posla k veliteli aliance. Je to zoufalá a poslední výzva křesťanským spojencům Vídně. Byla to naprosto jasně náboženská válka. Svatá liga tam byla proto, aby bojovala za víru. Svatá liga byla aliance mezi Habsburky a vládci Svaté říše římské. Jejich spojenci byli Polsko a Benátky. Ale ostatní křesťanské mocnosti, včetně Francie, Nizozemska a Anglie, žádnou pomoc neposkytly. Vídeňané mají poslední naději. Byla jim slíbena pomoc podpůrné alianční armády. Ale dorazí k ním včas? Posel z Vídně dorazil ke spojencům. Jste vévoda Lotrinský? Ano, prosím, co se děje? Vaše excelence, mám pro vás naléhavou zprávu. Svatá liga má své velitelství na kopci nedaleko Vídně. Je jediná, kdo dokáže zachránit město před Turky. Alianci vede polský král Jan Sobieski. V reakci na žádost papeže souhlasil s podporou Habsburků proti osmanské hrozbě. Zaútočíme v plné síle. Jste připraveni, mý generálové? Sobieski chápe vážnost situace. Když se Turci zmocní Vídně, budou se tlačit dál do Evropy. Rozkáže zaútočit na Turky následujícího dne. Z toho, čeho bude dosaženo u Vídně, bude mít prospěch celé křesťanství. Dejte Vídni znamení! Rozhodující bitva je na spadnutí. Je prohlášena za boj mezi křesťany a antikristem. Když Vídeňané uviděli signální ohně, věřili, že je to znamení spásy. Tisícera díky paní Marii. Vzdávají dík paní Marii a císaři. Během zvláštní polní mše připravuje křesťanská aliance své vojáky na rozhodující bitvu. Byli jste posvěceni pro svatou válku. Osmanští bojovníci se také modlí za boží pomoc před odchodem do bitvy. I oni dostávají boží požehnání. Obě strany věří, že Bůh je na jejich straně. Nyní se hraje o čas. Aliance vedená polským králem zaútočí na turecké pozice pod kopcem Kalnberg u Vídně ráno 12. září 1683. Tato událost se zapíše do historie jako bitva u Vídně. Vídeňané jsou svědky toho, jak polské jezdectvo překvapí obléhací armádu. Turci útok nečekali a neučinili žádná opatření. Jisti si svým vítězstvím vzkázali císaři ve Vídni, že rozdrtí jeho zemi pod kopyty svých koní. Kara Mustafa rozhodně podcenil sílu Evropské aliance, zvláště její jednotu a odhodlání ubránit město za každou cenu. Když se těžká jízda z ničeho nic objeví v osmanském táboře, setká se jen s malým odporem. Dokonce i tělesní strážci velkovezíra jsou překvapeni. Bojují proti útočníkům, ale porážku odvrátit nedokážou. Všechno je ztraceno, můj pašo. Když se všechno zdá být ztraceno, hledá Kara Mustafa smrt na bojišti. Kdo se stane mučedníkem ve svaté válce, získá vstup do ráje.
Ale bez jeho velení bude turecká armáda zničena. Vy jste duší armády! Musíme odsud odjet. Mohu nalézt v Alláhových očích milost. V poslední možné chvíli se Kara Mustafa rozhodne utéct. Osmanská armáda se jen stěží vyhne naprostému zničení. Velkovezír uprchne s prorokovým praporem. Později bude popraven za to, že prohrál bitvu. Z pohledu vítězů západní civilizace triumfovala nad uzurpátory ze středního východu. Porážka u Vídně je bodem obratu. Turci ztrácejí Maďarsko. Postupně ztrácejí i území na Balkáně. Po roce 1683 Osmanská říše stále více zaostává za Evropany. Převládajícím názorem je, že po 17. století se Osmanská říše dostala do období úpadku. Vlastně se dá říct, že od konce 17. století měli Osmani v Evropě vojensky i politicky rovnocenného protivníka. Objevení Ameriky a otevření námořních tras do Indie signalizovalo v Evropě začátek nové éry. Námořní mocnosti si rozdělili svět mezi sebe. Zakládali kolonie a vykořisťovali je. Éra objevů a celosvětové kolonizace probíhala bez účasti Osmanů. Přesto sledovali celosvětový vývoj. Mapa světa, nakreslená Piddy Ricem v roce 1513, dokazuje, že Osmané o obou Amerikách velmi dobře věděli. Ale na rozdíl od křesťanské Evropy nedokázali využít svých znalostí. Po vynálezu knih tisku západní civilizace vstoupila do věku osvícenství. Evropská mediální revoluce rozšiřovala lidem obzory a dláždila cestu triumfu moderní vědy. Na rozdíl od Osmanů, kteří se odřízli od vnějšího světa a soustředili se na tradiční hodnoty. Někteří historici z toho viní islám jako sílu, která bránila pokroku. Nevím, zda islám opravdu hrál rozhodující roli v dlouhém úpadku Osmanské říše, v procesu, který probíhal několik století. Bylo tu mnoho dalších faktorů, například nepopiratelná arogance Osmanů, jejich odpor k modernizaci, jejich technická neschopnost, jejich opožděný pokus o industrializaci, ale také všeobecná nespokojenost obyvatelstva této multietnické říše. Během následujících 250 let Osmané většinu své kdysi mocné říše opustí. V roce 1923 je vytvořeno moderní Turecko jako republika. Krátce na to je metropole na Bosporu přejmenována na Istanbul. Pod Kemalem Atatürkem v zemi proběhnou reformy evropského ražení. Také dojde na rozchod s náboženskou tradicí. Na pořadu dnes jsou sekularismus a modernizace. Turecko se rozvine v jednu z nejpokrokovějších islámských zemí na světě, s rostoucí ekonomikou a s armádou, která v zemi zaručuje světskou vládu. Turecká republika pod vedením Kemala Atatürka opravdu usilovala o odstřižení od osmanské minulosti a o cestu vedoucí do moderní doby. A udělala to podle evropského vzoru. Dnes se osmanské dědictví Turecka přehodnocuje. Dochází k renesanci islámu. Kam tedy Turecko patří? Bude nadále tíhnout k Evropě? Nebo se vrátí ke svým osmanským kořenům jako vůdčí islámská mocnost světa? Možná nejslibnější budoucností země je působit jako most mezi východem a západem.
České znění připravili Martin Zahálka, Pavel Rýmský, Ladislav Cigánek, Zuzana Skalická, Tomáš Studený, Michal Závěrka, Libuše Vicová, Kristýna Pavlíková, Olga Potužáková, Jaroslav Richtr, Tomáš Tintěra. Ve studiu Audiotech vyrobila FTV Prima, společnost s ručením omezeným 2013. Hernými uměleckými díly a velkolepou honosností. Říkalo se, že Duch svatý se projevoval leskem zlata. Městu jeho bohatství záviděli daleko za jeho hranicemi. Nad Konstantinopolí se tyčil chrám nejsvětější moudrosti, neboli Hagia Sophia, postavený v 6. století. Před chrámem svatého Petra v Římě to byl největší kostel celého křesťanstva, jeden z divů světa. Jeden nadšený návštěvník napsal: kdykoli někdo vstoupí do tohoto chrámu, okamžitě pochopí, že toto velkolepé dílo nebylo vytvořeno lidskýma rukama, ale mocí samého Boha. Mnoho věcí v Konstantinopoli bylo velkolepých, včetně jejího silného opevnění. V polovině 15. století chránilo poslední baštu křesťanství ve sféře osmanského vlivu. V roce 1453 se objevuje nová hrozba. Mladý sultán Mehmed II. Se rozhodl dobýt Konstantinopol. Toužil po zlatém jablku, symbolu moci byzantských císařů. Tentýž sen mělo i mnoho sultánů před ním. Jeho předchůdci už vyvinuli velké úsilí, aby Konstantinopol dobili. On měl ale nyní díky modernímu dělostřelectvu možnost prolomit hradby. Mehmed nasadil největší děla na světě. Byla odlita zbrojířem z Maďarska, křesťanem. Nyní byla ve službách největší muslimské mocnosti tehdejší doby použita přitažení, které si kladlo za cíl dosáhnout vítězství pro jedinou pravou víru. Mehmed prohlašuje útok na město za svatou válku. Mým nejvyšším cílem je rozdrtit nevěřící. 12. dubna 1453 zahájila turecká děla palbu. Zděšený obránce napsal: srovnávají hradby se zemí. Osmani měli po desetiletí nejlepší dělostřelectvo a arzenál na světě. Osmanské dělostřelectvo hrálo mnohem větší roli než džihád. O 6 týdnů později byla bitva vyhraná. Od té doby Osmané ovládali osud města i jeho křesťanských obyvatel. Sultán Mehmed obsazuje město křesťanských císařů. Jeho sen se splnil. Zapsal se do historie jako Mehmed dobyvatel. Islámští bojovníci! Mehmed dovolil město vydrancovat jako odměnu pro islámské bojovníky. Splnili svou povinnost ve svaté válce, jak požaduje Korán. Muslimská tradice vždy vyžadovala zapojení věřících do džihádu neboli usilování na boží cestě. Pojem odkazuje jak na náboženské úsilí, tak na ozbrojenou obranu víry. Až do posledních dnů, až do konce světa, budou vždycky existovat bojovníci džihádu. Ti, kdo bojují za Aláha, ať už přežijí nebo padnou v bitvě, budou odměněni v ráji. Osmané ospravedlňovali svou expanzi myšlenkou džihádu. Islámské právo dovoluje vítězným vojákům dobité město vydrancovat, pokud se odmítlo vzdát. Ať žije sultán Mehmed! Prvním cílem vojáků byly konstantinopolské kostely s jejich nezměrným bohatstvím. Tehdejší křesťanské armády se nechovaly jinak. Jestliže se obléhané město bránilo, jeho obyvatelé riskovali odplatu. Těsně před pádem města hledalo mnoho lidí úkryt v chrámu Hagia Sophia. Doufali, že ve svatostánku budou v bezpečí.
vládce svaté říše římské, národa německého. Ta byla silným protivníkem, i když byla rozpolcená vnitřním konfliktem. Na začátku 16. století byla svatá říše římská otřesena náboženským konfliktem. Ve městě Wormsu se schylovalo k rozhodující konfrontaci. Jedna říše, jedna víra, jeden vládce. Taková byla vize císaře Karla V. Vize zpochybněná učením Martina Lutera. Tento rebelský mnich získával podporu díky své kritice římskokatolické církve a vůdců, kteří se na ní spoléhali. Luterovi bylo nařízeno, aby svá tvrzení odvolal právě ve Wormsu. Luther byl obviněn z kacířství, zpochybňoval úsudek papežů a autoritu církve a tím podkopával jednotu křesťanství. Ale Luther měl několik mocných stoupenců. Řekne císaři, že odmítá odvolat své učení, pokud nebude přesvědčen pomocí písma svatého a patřičné argumentace. Bůh mi pomáhej. Amen. Luther se odvážil postavit císaři i církvi. Reformace se stala nezadržitelnou. Zvláště pak proto, že Karel V. byl zaměstnán obranou hranic svaté říše římské proti Osmanům. Jeho síly byly vázány na jihovýchodě. Kupředu! Jedním z největších problémů Karla V. bylo turecké nebezpečí ze strany Osmanské říše. Od roku 1520 docházelo k neustálým vojenským střetnutím. Je to tedy opodstatněný fakt. Bez Turků by nebylo reformace. V roce 1529 se Osmané poprvé odvážili zaútočit na metropoli Habsburků. Dobytí Vídně, jednoho z nejdůležitějších hlavních měst křesťanské Evropy, by bývalo mělo obrovský symbolický význam. V mnoha městech svaté říše denně vyzváněly kostelní zvony, aby varovali lidi před tureckým nebezpečím. Na celém božím světě konala se pravidelná kázání proti Turkům, takzvaným antikristům. Turci nešetří lidi žádného věku a nemilosrdně vraždí chlapce i starce. Sultán Sulejman Nádherný byl líčen jako úhlavní nepřítel křesťanské víry. Jeho vojska na podzim roku 1529 zaútočila na Vídeň. Zdálo se, že je jen otázkou času, než město padne do osmanských rukou. Vídeňané se modlili za zázrak. A zdálo se, že jejich modlitby byly vyslyšeny. Na začátku října začalo sněžit. Brzký příchod zimy město zachránil. Sulejman byl donucen obléhání odvolat. Když čtete osmanské kroniky o obléhání Vídně v roce 1529, vypadá to, že dobili velkého vítězství. Ve skutečnosti Sulejman po třech týdnech ustoupil. Ale strach křesťanů z Turků zůstával. Katolíci i protestanti byli ve svém pranýřování tureckého nebezpečí jednotní. Jejich traktáty proti Osmanům byly široce distribuovány díky nově vynalezenému knihtisku. Skutečné i údajné zločiny byly v těchto tureckých tiscích přikrašlovány. Popisy krutostí se prodávaly jako na běžícím pásu. Dokonce i Martin Luther vystupoval proti údajným antikristům. Popisoval Turky jako nepřátele všech křesťanů. Byli to 11. září 2001. Teroristé, kteří si říkají boží bojovníci, útočí proti křižákům ze západu. Dvě náboženství, která se dožadují míru a přesto celé dějiny vedou válku.
éry konfliktů i spolupráce. Národy a mocnosti, které bojují ve jménu Boha, ale usilují o nadvládu na zemi. Prima uvádí Svatá válka. Osmanská říše je islámskou velmocí. Staletí je noční můrou Evropanů. Má silnou armádu, která jde od vítězství k vítězství. Muslimští bojovníci pokračují v postupu na západ. V roce 1683 zní křesťanským světem výkřik hrůzy. Turci jsou před branami Vídně. Je v sázce budoucnost Evropy. Turci před branami Vídně. Vídeň, hlavní město Svaté říše římské, národa německého, sídlo habsburských císařů. V létě roku 1683 je město v ohrožení. Vídeňané už týdny odolávají turecké obléhací armádě. Velitelem obránců je hrabě von Starnberg. Ví, že musí udržet pozice za každou cenu. Když Vídeň padne, má muslimská invaze volnou cestu do křesťanské Evropy. Nepřetržité odstřelování si vybírá svou daň. Městské hradby začínají povolovat, stejně jako morálka obránců. Excelence, máme velmi vysoké ztráty. Vídeňané mají těžké ztráty a pomoc je v nedohlednu. Hrabě je nabádá, aby posílili své odhodlání. Vídeň je naprosto odříznuta od vnějšího světa. Kdyby nebylo jejího silného opevnění, už by dávno padla. Velitelem turecké armády je ambiciózní velkovezír Kara Mustafa Paša. Chce vstoupit do dějin dobytím Vídně. Pobočníku, podejte hlášení. Vojáci Kary Mustafy si jsou jistí vítězstvím. Jaká je situace našich jednotek u hradeb? Turecké dělostřelectvo narušuje vídeňskou obranu. Brzy budou hradby zničeny. Nebude to už dlouho trvat a nezbude tam kámen na kameni. Kara Mustafa má k dispozici účinné dělostřelectvo a 200 000 vojáků. Důvěřujte v požehnaný prapor proroka. Turci vkládají svou důvěru v prapory proroka Mohameda. Aláh je dovede k vítězství. Pochválen budiš Aláh všemohoucí. Vídeň musí být dobyta před koncem léta, jinak počasí přinutí Turky k ústupu. Samotnými děli, pevnost nevěřících nedobudeme. Městské hradby prozatím drží. K dobytí zlatého jablka, jak Turci nazývají Vídeň, je zapotřebí víc než děla. Aby dobyl město, nařizuje Kara Mustafa použít podzemní miny. Ano, můj pašo. Osmanští minéři kopou tunely směřující k základům vídeňských hradeb. Mají v úmyslu zničit městskou obranu sudy. Prosí Boha o ochranu před nepřítelem. To, co se stalo potom, zaznamenalo několik křesťanských kronikářů. Nic tak strašného se ještě nikdy nestalo. Nic tak strašného se už nikdy nestane. Pád Konstantinopole zanechal hlubokou stopu v kolektivní paměti křesťanské civilizace. Každý, kdo se jim dostal do cesty, byl zabit mečem, muži i ženy, bez ohledu na to, zda byli staří či mladí.
Poté, co v bitvě utrpěli těžké ztráty, se Osmané pomstili. Po 3 dny bylo město vydáno na milost trancujícím jednotkám. Nakonec sultán Mehmed vydal rozkaz, aby bylo trancování zastaveno. Nechtěl, aby byla Konstantinopol zničena nebo vylidněna. Měla se stát novým hlavním městem Osmanské říše. V Osmanské říši měli mít řečtí a arménští křesťané právoplatné místo po boku muslimů. Podle legendy nařídil Mehmed svým vojákům, aby mezi mrtvými našli padlého císaře. Legenda praví, že byl identifikován podle zlatých orlů, kteří zdobili jeho boty. Nechte je pohřbít se všemi poctami. Mehmed prokázal statečným obráncům úctu. Mrtví křesťané byli řádně pohřbeni. V Mehmedově říši budou mít všichni poddaní právo žít bok po boku, bez ohledu na svou víru. I když islám bude dominovat. Aby ukázal, že nyní jde o osmansko-islámské město, přeměnil Mehmed II. Hlavní symbol křesťanského světa, chrám Hagia Sophia, na mešitu. Už přes 500 let zdobí kupoli chrámu Hagia Sophia zlatý půlměsíc. Je to symbol zlomového momentu v historii. Po mnoho let to byla nejdůležitější mešita Osmanské říše. Tam, kde se kdysi křesťané obraceli při modlitbě k východu, ukazoval nyní výklenek muslimským věřícím polohu Mekky. Od roku 1934 je Hagia Sophia muzeum. Ale stále zůstává hlavní dominantou Istanbulu, dřívější Konstantinopole. Mehmed utrhl zlaté jablko. Dobytí města Turky znamenalo začátek nové éry. Nepochybně to byl bod zlomu, který z Osmanů učinil vládce islámského světa, a to na celá staletí, což mělo nedozírné následky. Po roce 1453 pokračují Osmané v expanzi a podnikají nájezdy do Evropy. Zmocnili se většiny Balkánu a také Maďarska. Nakonec největší islámská velmoc překročila hranic prachem. Masivní exploze vytvářejí první průlom v hradbách. Dejte znamení k útoku. Je čas zaútočit. Ale obránci na poslední chvíli dokážou průlom ubránit. Halte! Pokud se Osmanům podaří dobít průlom v hradbě, město padne. Bojuje se o každou píť. Bez jakýchkoliv ohledů. Janíčáři, elitní turečtí vojáci, jsou velice obávaní. Byli naverbováni jako děti. Narodili se do křesťanských rodin na Balkáně a byli přinuceni konvertovat k islámu. Nyní jsou nejloajálnějšími jednotkami tureckých sultánů. Ale ani oni nedokážou obranu prorazit. Téměř 8 týdnů odolávali Vídeňané všem útokům. Ale dochází jim munice a potraviny. Utrpěli ohromné ztráty a jsou vyčerpaní. Die
Situace uvnitř městských hradeb byla zoufalá. Ulice byly posety mrtvolami, nebylo co jíst. To byla samozřejmě pro Habsburky a celou armádu velmi složitá situace. Pokud nepřijde na pomoc křesťanská aliance, je Vídeň ztracena. Štármberg vkládá své naděje do císaře, aliance a do Boha. Jejich křesťanští bratři je určitě neopustí. V roce 1683 se před Vídní střetly dvě velmoci. Habsburská dynastie císařů Svaté říše římské a Osmané, jejichž území se rozepíná přes tři kontinenty. Ale kdo jsou tito muslimští válečníci, kteří nahánějí Evropanům strach? Osmané jsou příslušníky turkického kmene, který se ve 13. století přesunul ze střední Asie do Anatolie. Právě tady položili tito kočovní jezdci základy svého budoucího impéria, a to extrémním násilím. Během své dlouhé pouti na západ přijali předci Osmanů islámskou víru. Ale byl zakladatel říše Osman opravdu mudžáhid, tedy bojovník za víru, jak se později tvrdilo? Často byl jako motiv expanze používán termín džihád, ale při povzbuzování k boji hrálo roli něco velmi odlišného. Expanze Osmanské říše jako takové nebylo dosaženo svatou válkou, ale byla podněcována čistě materiálními zájmy. Přesto bude islám vládnout na všech územích, která Osmané dokáží dobít. Krok za krokem rozšiřují oblast své nadvlády a postupují do Evropy. Od poloviny 14. století se dostala pod osmanský vliv řada území na křesťanském Balkáně. Pouze jedno město zůstalo mimo dosah. Konstantinopol, metropole na Bosporu. Pro muslimy je to zaslíbené město. Mohamed sám předpověděl. Konstantinopol bude dobyta. Požehnán buď velitel, kterému se to podaří, a požehnána budiš jeho vojska. Více než 1000 let sídlili císaři Byzantské říše na Bosporu. Město bylo centrem ortodoxního křesťanství od pozdní antiky. Vládce Konstantinopole se považoval za císaře z boží vůle a za ochránce jediné pravé víry. Konstantinopol byla proslulá svými svatými relikviemi.